Jerry, Jerry, prosím tě, mám problém. Poslouchej mě, Jerry. Ty vole, mám dobrý tip. Hele, statek, dobytek, všechno. Hele, ovce. I s kozema, i s čtrosema, i s krávama. Jo, krávy, Jerry, prosím tě, potřebuji pomoct. Hele, co děláš, když po tobě nějaká nasezení regulérně vyjede? No co, no, normálně dej pauzu a zbali na hajzl. No to mi ani neříkej. No ne, já to dělám běžně, to funguje. Ty jsi prase. A chlap tam není žádný. To je divný. Opravdu, jo? Přepracovaná matka, jedna fotí, druhá běhá, třetí zpívá, čtvrtá zase mlčí. No to je hustý. No, je to k posrání. Nebuď ve stresu, to zvládneš, nebo? Dobře, Jerry, ale zůstaň mi prosím tě na telefonu, kdybych tě potřeboval, no? Ať ti můžu zavolat, jo? Tak, čus, ahoj.